Servus lidi, já vás vítám u hry Metro Exodus a pokračuji v 9. kapitoli, kde jsme skončili v té 8. takže pokračujeme v 9. kapitole. A musíme se dostat pryč s starýma. Sakr, padají ty mrtví lidi. Takže se rychle s týma dostaneme pryč. Pojď, kamarády. Škej, mám. Jo, připitý mám, tak je to dobrý. Radši si připiju. Všechno tady vybuchuje, tak jak to má být v této hře. Kurde! To bylo chlo kousek od nás. Ty vole, taková sekra teď proletěla tady. To to mě poseru. Ty vole, já nemám náboje. Jsem všechny náboje vystřílel. Ještě, že jsme s toma zdrhli, ty volko. No, tak to je asi pro naše... Ne. To je asi všechno z této mise. No, takže pokročím dál, no. Po několik hodin později. Pardon. No, Metro Exodus se dlouho netočilo, protože jsem točil jiný hry, takže jsem to chtěl střídat. Teď jsem točil na Helkovce 4 a MotoGP 1 a Metro Exodus vyjde zítra. Zítra, no a zítra by se točil asi Cyberpunk, no. Takže by to vyšlo se Cyberpunkem. A než budeme pokračovat tam, kde jsme přestali tady v této hře. Budu rád za každý odběr a podporu. Dá se to uložit? Ne, nedá. Počkej. Nastavení. No. Tehli jsme tam z té šílené půdovy. Fuj, sami zdrogovaní chlapi. Teda šílení lidi. Jebí, máš kuličku? Já? Máš kuličku? Hraješ si s kuličkou papírovou? No, samo, je ta, kočičáku.
trofej byla získána. Já, takže jeden tam. No jo, šelmičko moja. Tak jo, jedeme zase dál tam, kde máme jít. Teda jet. Cestou, necestou, vláčkem, nevláčkem, jedeme spolu. Ta holka vypadá pěkně. Už jsem se lekl, že to nějaký ta pták. Teda ten ďábel. Jak má ty pušky u pasu. Všichni mají normální nohy, jenom tady ten dětek má robotický. Nebo nějakou otrézu noh. Čus. Já. Chápu, co mě říkáš. Ještě, že jsem si to stmavil, co bylo hrozný. Bylo to moc světlý. Co jako? To není to jde, ne? No skicání, jde se to akce. Šup, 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 šup. Tak co je, jako... Bude se do něčeho pouštět, nebo nebude, ale já nevím. Aha, jsi měli ven. No jo. No jo. Ale já nemám náboje. Já jsem totálně švorc, bez nábojů. Počkej. Já vlastně asi můžu náboj vyrobit.
Ten hůst, to nechci. Větší zásobník dámy. Je tu něco, co by mě zajímalo? Asi nic. No nic lidi, já to tady ukončuju a uvidíme se asi u 10. dílu, no, což bude asi v sobotu budu točit Metro Exodus, takže se mějte a je to pro mě všechno, takže nezapomeňte dát like, či odběr, komentář, zvoneček a to asi všechno, takže se mějte a starec.